Ahoj, vítej zpátky u Češtiny s Michalem. Dnešní téma je dvě věci najednou. Dvě věci najednou. Vítej zpátky u dalšího pokračování. Už se nám opravdu blíží konec roku. Je 8 hodin večer, půlka prosince, 15. prosince tedy konkrétně. A opravdu už nám moc toho nezbývá, že? Za 3 týdny nás čeká nový rok, takže už pomalu přemýšlím o tom, co budu dělat příští rok a jak strávím zbytek tohoto roku, ale to je povídání zase na jedny. Protože vlastně mi skončila škola, tak jsem začal trochu, zvoní mi tady telefon, budík, protože je teda konec školního roku, tak jsem začal přemýšlet trochu o svých zálibách, takzvaně o koníčcích, protože mám teď trochu volného času. A jeden z mých koníčků je tento podcast. Tento podcast opravdu nahrávám pro zábavu. Samozřejmě teď už to dělám i hlavně pro vás, protože když občas dostanu nějakou zprávu o tom, že rádi posloucháte tento podcast a že vám to pomáhá ve studiu češtiny, tak mi to vždy udělá radost a chci v tom pokračovat. Chci, abyste měli něco, s čím se můžete zdokonalovat v poslechu. Takže to je pro mě velká motivace, ale dělám to i pro sebe. Je to opravdu koníček, dělám to pro zábavu, takže i kdybyste mi nepsali, tak asi budu pokračovat, ale rozhodně to potěší. No, dnešní téma se jmenuje dvě věci najednou. Co tím myslím? No, nemám tím na mysli dvě mouchy jednou ranou. Že? To je něco, o čem jsme mluvili už předtím. Jinými slovy, spojit příjemné s užitečným. Třeba dneska dopoledne jsem uklízel a během toho jsem poslouchal podcast. Zapnul jsem si Spotify do sluchátek a během toho uklízení jsem stihl si poslechnout asi, 4 nebo 5 epizod mých oblíbených podcastů, takže jsem ten čas skvěle využil. Že? Bylo to velmi efektivní. Takže to jsou takzvaně dvě mouchy jednou ranou. Nebo spojit příjemné s užitečným. Ale já chtěl mluvit o něčem trochu jiným. Jako třeba o tom dělat dvě věci na vysoké úrovni najednou. Jako například třeba být, být doktor, třeba chirurg a k tomu být profesionální bubeník. Nebo něco takového. Jako když je někdo umělec, když je někdo teda hudebník, konkrétně bubeník, že někdo, kdo hraje na bubny, tak asi musí hodně trénovat, že? Musí každý den hrát na bubny a musí se udržovat ve fyzické kondici. A když je někdo doktor, tak asi tráví hodně času v práci, hodně času v nemocnici. A musí se i učit, že jo? Musí neustále sledovat, co je nového v tom zdravotnictví, jaký problémy má jeho obor, jaký problémy má jeho nemocnice či jeho klinika. Takže v oboje zabere spoustu času. Neumím si představit, že by někdo byl třeba profesionální umělec, jako třeba mluvíme o těch bubenících, tak třeba, bubeník pro Metaliku a k tomu by ještě pracoval v nemocnici, protože pokud je někdo umělec pro nějakou velkou slavnou kapelu, tak musí hodně cestovat, musí hodně trénovat, musí nahrávat nové věci, musí dávat rozhovory a tak dále. A je to zkrátka nespojitelné. Nedá se to skloubit dohromady, že? Takže to je docela jasný. A tomu asi všichni rozumíme. Ale co třeba nějaký jiný povolání? Můžete být například hasič a umělec, třeba malíř, to by asi možná šlo, pokud jste spíše malíř amatér. Pokud je to váš koníček a rádi se věnujete třeba olejomalbě nebo vodovým barvám, tak možná to jde, že? A když třeba čekáte na výjezd, pokud jste třeba na hasičské stanici a zrovna se nic neděje, nic nehoří, tak možná máte čas věnovat se i svým zálibám. Tak to by teoreticky šlo. Já si myslím, že to umění je taková trošku výjimka. Můžete být určitě malíř a kytarista a spisovatel zároveň, protože všechny tyhle ty aktivity vyžadují nějakou inspiraci. Takže možná, když budete hrát na kytaru, tak vás to třeba inspiruje k tomu napsat nějakou báseň, že? Nebo písničku. To je docela blízký, že? Má to hodně společného, básně a písně. Ale třeba pokud píšete romány, tak pokud třeba budete poslouchat nějakého oblíbeného interpreta, že jo, nějakou oblíbenou hudbu, tak třeba vás to inspiruje k nějakému příběhu. Tak to se dá docela spojit dohromady. Stejně tak i to malování. Já si říkám, že tyhle ty věci nebo tyhle ty disciplíny vyžadují svůj čas. Takže nedá se to úplně urychlit. Samozřejmě pokud je někdo profesionál a dělá to celý život, tak možná dokáže namalovat krásný obraz, aniž by byl nějak inspirovaný, že dostane třeba nějakou poptávku, teda že jo, nějakou práci, nějaký požadavek, tak to prostě namaluje. Ale pokud chce někdo namalovat něco opravdu originálního a nechat se inspirovat něčím, tak to se často nedá úplně urychlit a musí prostě přijít, počkat, až ta správná myšlenka, ta správná inspirace přijde. Takže když čekáš na inspiraci na nový obraz, tak můžeš mezi tím pracovat na nějakým románu či psát nějakou hudbu, skládat nějakou hudbu. Takže to se možná dá spojit. Ale jako třeba takový bubeník, chirurg, to asi moc nejde, že dohromady. Taky si myslím, že tyhle ty věci nejdou míchat dohromady, protože na to nemáme zkrátka dostatek času. Ale není to jenom o tom času. Já si říkám, že kdybych měl všechen čas na světě, že jo? Pokud bych měl neomezený čas, například pokud by den trval 50 hodin, nemusel bych chodit do práce, nemusel bych spát, že jo? Nemusel bych odpočívat, tak stejně bych neměl čas na všechno. Myslím si, že je mnohem lepší, i kdyby ten den trval 50 hodin, tak by bylo lepší ten extra čas věnovat té jedné věci, abych se ještě zlepšil. Že jo? Pokud bych chtěl být nejlepší, já nevím, spisovatel na světě, nebo pokud bych chtěl toho hodně napsat, tak je lepší se tomu věnovat celý den. Ať je ten den 20-hodinový, nebo jenom 12-hodinový. Takže i kdybych měl víc času, tak myslím si, že by mi to nevyřešilo ten problém a nedostatku času. Že jo? Nedají se dělat zkrátka dvě věci najednou pořádně. Pokud jsou to koníčky, tak to je samozřejmě v pohodě. Že jo? Můžu třeba ve svým volným čase se učit anglicky, česky, japonsky. Do toho můžu třeba malovat, hrát na kytaru, hrát tenis, hrát fotbal, jako třeba Nadal, že? Rafael Nadal, ten taky vlastně kdysi dávno byl na profesionální úrovni, nebo minimálně na velmi vysoké úrovni fotbalista a tenista zároveň. ale jednoho dne se musel taky rozhodnout, že jo? Musel si vybrat něco a rozhodl se pro tenis. Myslím si, že to bylo skvělý rozhodnutí, protože jeden čas to byl nejlepší tenista na světě docela dlouhou dobu. Takže se rozhodl určitě správně, ale mohl stejně tak být profesionální fotbalista. Ale asi nemohl dělat oboje najednou. Že jo? Oboje vyžaduje trochu jiný trénink, vyžaduje to spoustu cestování a prostě by to nešlo skloubit dohromady. Takže myslím si, že se ale rozhodl správně. Přestože měl obrovský talent na sporty a že byl dobrý v obou disciplínách, tak když se opravdu musel rozhodnout, v čem být profesionál, tak si vybral tenis, protože zkrátka nemá dostatek času dělat dvě věci najednou. Takže to je docela jasný. No, Nadal je samozřejmě velmi vzácný případ, že dokázal být na velmi vysoké úrovni ve dvou sportech najednou, ale to většina z nás asi nikdy nedokáže. Ale myslím si, že to nevadí. Podle mě je důležitý zkrátka si najít něco, co nás naplňuje, a tomu se věnovat na plný úvazek, že? Proto se tomu tak říká, že jo? Práce na plný úvazek dává smysl a z toho důvodu jsou i smlouvy, kdy vlastně ty zaměstnanci by neměli pracovat na dva plný úvazky, i když občas to tak vypadá, že jo? Že někteří lidi pracují tak moc, že vlastně pracují třeba celý den od rána do večera, třeba i těch 16 hodin. Ale to už je trochu workoholismus, anebo prostě je to něco, co prostě nedělají dobrovolně. Ale to by asi teda všechno, to by teda stačilo pro dnešek. Myslím si, že jsem tak nějak řekl vše, co jsem chtěl. Dvě věci najednou. Já si myslím, že já tenhle problém nikdy mít nebudu, ale teda když jsem byl když jsem byl mladší, tak jsem se sám neuměl úplně rozhodnout, co bych chtěl dál dělat, a neustále jsem to měnil. A myslím si, že to je normální. Měnit názory a měnit svoje zaměření můžeme naprosto svobodně. Ale je těžký zkrátka dělat dvě věci dobře najednou. Takže to je teda vše. Já vám děkuji za poslech, no a uslyšíme se zase v další epizodě. Ahoj.